Dobrý den. V dnešní hodině věnované fenomenologii se budeme věnovat vztahu mezi tím, čemu se říká existencialismus nebo existenciální filozofie a fenomenologie. Dvěma hlavními představiteli, které vidíte za mnou, jsou Martin Heidegger, německý filozof, a Jean-Paul Sartre, francouzský autor, filozof, esejista, dramatik. Oba dva tito autoři mezi sebou jako udržovali korespondenci, znali se, reagovali na sebe. Především tedy Sartre vycházel z Heideggera a Heideggerova filozofie byla pro něj zjevením a tím hlavním impulzem pro rozvoj jeho vlastního myšlení. Heidegger také vlastně reagoval v jednom svém textu na Sartre. A to v textu, který se jmenuje Dopis o humanismu, který je přímou vlastně reakcí na Sartrův text Existencialismus je humanismus. To jsou tedy dva výchozí texty, o kterých se dneska budeme bavit. Existencialismus je humanismus a dopis o humanismu. Respektive my budeme používat jenom ten první Sartrův kousek, si přečteme i z toho dopisu o humanismu a budeme se pak věnovat především hlavnímu Heideggerovu spisu, a to je Bytí a čas. Na úvod je samozřejmě třeba říci zaprvé, co rozumíme pod pojmem existencialismus a jaký vztah má tenhle druh myšlení k fenomenologii. V našem obcování vlastně s Husserlem jsme se pokusili vyjasnit některé základní principy fenomenologie, jaké Husserl formuloval. Martin Heidegger, který je teda tím inspirátorem a tím hlavním představitelem fenomenologického existencialismu nebo filozofického existencialismu, je přímým a vlastně nejslavnějším a hlavním takovým žákem Edmunda Husserla, pokračovatelem jeho myšlení. Ovšem s tím, že mezi oběma autory existuje velký rozkol a rozpor. Heidegger vlastně se ve svém myšlení systematicky, metodicky obrátil proti Husserlovi. Zároveň je ale jeho myšlení pokračováním fenomenologického projektu. Co je východiskem fenomenologie? Východiskem je tázání po tom, jak se děje zjevování. Kde se berou fenomény? Co je zdrojem a příčinou toho, že se nám něco jeví, že se nám něco ukazuje v našem vědomí? A jaká je struktura tohoto zjevování, jak vlastně to zjevování z hlediska lidského vědomí, z hlediska toho, co se ukazuje v různých druzích vlastně danosti, funguje. Heidegger přebírá tenhle fenomenologický projekt, toto tázání po možnosti zjevování, po jeho zdrojích, příčinách a struktuře. Ale volí jiné východisko svého myšlení, než je u Husserla. U Husserla jsou dvě hlavní východiska. Potřeba reformy vědy a postavení reformy na nějaké jako bezpečné a pevné základy, které nachází ve zkoumání subjektivity jako zdroje zjevování.
Heidegger. A jiné východisko. Co je to druhé východisko u celé subjektivita. Čisté vědomí. Heidegger má jiné východisko ve svém spise, že jo, bytí a čas, kterým se tady budeme zabývat. Začíná tím, že tvrdí, že nejprve je potřeba znovu formulovat otázku po bytí. Heidegger se vlastně ve svém projektu fenomenologickém snaží o něco podobného, ale z jiných východisek jako než Husserl. Snaží se totiž o reformu filozofie jako celku, filozofického vědění. Mluví o takzvané destrukci dějin dokonce filozofie. A ve svém myšlení se vlastně vrací úplně před celou filozofickou tradici. Před Platóna především. A to, co po něm následovalo. A jeho zásadním jako východiskem myšlenkou jsou předsokratovští filozofové. A potom také Aristoteles. Jak to spolu souvisí? Jak spolu souvisí tázání po bytí a fenomenologie? Přece jsme si říkali, že v tom jaksi, z fenomenologické perspektivy v rámci fenomenologické redukce přestáváme klást otázku po bytí, po tom, co je skutečné, co je reálné, na rozdíl od toho, co je pouze subjektivní. Pohybujeme se čistě v oblasti zjevování toho, co se ukazuje nám, našemu myslícímu, zakoušejícímu vědomí. Heidegger, jednoduše řečeno, tvrdí, že než vůbec můžeme jako mluvit o nějaké subjektivitě v husserlovském smyslu, musíme si položit otázku po tom, jakým způsobem vlastně tahle subjektivita existuje. Jaký je způsob jejího bytí. Protože bytí je původnější než vědomí. Vědomí už je něco, co je, co existuje, co se vyskytuje. A pokud se rovnou vlastně začneme zabývat tím, jakým způsobem subjektivita funguje, zapomínáme podle Heideggera na původnější otázku, totiž jaký je vlastně způsob existence vědomí. Co je to vlastně ta subjektivita? Co je to to já? Z něhož vlastně fenomenologie vychází a které je tím jako podkladem a zdrojem zároveň veškerého zjevování. Čili tohle je jako zásadní rozpor, rozkol hnedka jako uvnitř vlastně rozvíjícího se fenomenologického uvažování. A je to rozkol zcela zásadní. Je to vlastně krok od Husserla pryč k dalším formám fenomenologie. A tenhle ten princip tohohle jako rozhovoru, tohle vztahu mezi fenomenologií zaměřenou na subjektivitu a na vědomí a fenomenologií, která se snaží dostat ještě před tu subjektivitu, před to vědomí a klást si otázku vlastně, jakým způsobem vůbec to vědomí existuje. Tak tenhle spor provází vlastně fenomenologii celou. My jsme na tenhle problém mohli ale narazit už u Husserla v minulé hodině, kdy se právě ptal potom, jak to je teda s tím vědomím, když na jednu stranu je subjektem pro svět ve světě,
a subjektem pro svět a subjektem ve světě. Tak to, jo. Subjektem pro svět v tom smyslu, že je zdrojem ustavování světa, je zdrojem jeho konstituce. Subjektem ve světě v tom smyslu, že samo je něčím ustaveným, něčím konstituovaným, něčím, co se zjevuje. A tenhle ten paradox, který Husserl řeší odkazem na intersubjektivitu a na nějakou určitou univerzalitu vlastně vědomí, Heidegger řeší jako jinak. Tenhle paradox řeší tím, že než je vědomí vědomím, je nějakým druhem bytí. A zkoumání tohoto druhu bytí, kterým je lidské vědomí, je pro Heideggera vlastně možností, jak opustit vlastně tu husserlovskou fenomenologii a klást si úplně tu nejobecnější otázku po bytí. Co je bytí jako takové, jo? Čili věnovat se ontologii. Ale vždycky to u Heideggera bude ontologie fenomenologická. No a my se pokusíme dneska si nějak jako vysvětlit, jak tenhle, jak tohle východisko Heideggerovo vlastně funguje. Dovolil jsem si stylově, vzhledem k existencialismu, si zapalit cigaretu. Protože kouření. Když se podíváte na Sartra tady, tak má dýmku svou typickou. Heidegger to nevím, ten možná kouřil doutníky. Albert Camus, významný literární představitel francouzského existencialismu, byl vášnivý kuřák. A cigareta, nebo tabák jako obecně má jako důležitý symbolický význam v rámci porozumění tomu, co je existencialismus. Filozoficky vzato cigareta je symbolem krátkosti a nahodilosti lidského života. Zapálí se, vykouří se, rychle schoří a pak z nic nezbyde. No, nedopalek, odpad. Je symbolem toho hoření existence, toho rychlého spálení lidského života, které proběhne jakoby mžikem a míří ke smrti. Téma smrti je jako důležitým tématem existencialistické filozofie, existenciální filozofie, filozofie, která je orientována na problém teda lidské existence. Těch souvislostí s kouřením, to by se dalo rozvíjet ještě dále. Já ale začnu četbou z jedné knihy. A to je z knihy teda této. Chci najít autora, jak se jmenuje, a obsah. Walter Kaufmana. Která se jmenuje tady Existencialismus od Dostojevského po Sartra. Vidíte, že tady se objevují kromě filozofů, jako byl Heidegger, Jaspers, Karl Jaspers a Jean-Paul Sartre, částečně i Camus, literární autoři. No, pardon, Nietzscheho jsem zapomněl samozřejmě, ale Nietzsche je právě, že jo, případ člověka, pro kterého je velmi důležitý literární styl, pohybuje se na pomezí, na hranicích klasické pojmové, logicky přísné filozofie a literatury. Jo? A to platí vlastně
pro všechny autory, které jsou zde uvedení, kromě Heideggera, i když i u Heideggera najdeme velký důraz na poezii. Poezie je pro něj vlastně způsob, jak se vztahovat k bytí. Je to... Má vlastně pro ně přednost ještě do jisté míry před filozofií. Jo, k tomu například jeho text známý Básnicky bydlí člověk. Ale ta figura básníka se v jeho díle jako opakuje mnohonásobně. A on se jako zabýval, že, interpretací poezie, proto je tady třeba zahrnut Rilke, německý básník a spisovatel, a jeho poznámky o Maltovi Lauritzu Briggovi, což je takový známý protoexistencialistický román. Je tady Kafka, který je spojen především s problémem absurdity lidské existence, která je velkým tématem, že jo, jak s Sartrovým a vůbec té jako francouzské školy. Jo, Sartre sám, že jo, psal dramata, povídky, které jsou slavnější vlastně ještě než jeho filozofické texty. Albert Camus byl vysloveně vlastně literát, vedle toho napsal nějaké filozofické texty, jako je zde zmíněný mýtus o Sisyfovi, tedy to se týká jeho knihy Člověk revoltující, která je jako zásadním, že jeho filozofickým dílem. Čili existenciální filozofie, existenciální myšlení je v tomto smyslu něco širšího než jako existenciální fenomenologie. A my si k tomu přečteme tady takový krátký úvod od Kaufmana. Kde vysvětluje ten pojem tedy existencialismu. Já to nebudu číst anglicky, budu to překládat. Existencialismus není filozofie, ale nálepka pro několik velmi jako odlišných revolt proti tradiční filozofii. Většina živých existencialistů odmítala tuto nálepku. A udivený outsider může si z toho vyvodit, že jediné, co mají vlastně tito autoři společného, je averze vůči sobě navzájem. Aby se ještě tento zmatek zvýšil, mnoho autorů minulosti se často jaksi okázale hlásilo k tomuto hnutí. Ale je velmi pochybné, jestli by vůbec ocenili tu společnost, do které se takto přihlásili. Vzhledem k tomu tady můžeme si argumentovat, že nálepka existencialismus by měla být úplně opuštěna. Jo, čili je to určitá pochyba o tom, jestli ten výraz má vůbec jako nějaký smysl, tím se začíná, ale... Vzhledem k tomu, že celá kniha je jako věnovaná tomuhle pojmu, tak nějaký asi mít bude. Asi nejdůležitější je pro nás teďka ta první věta. Existencialismus není filozofie, ale nálepka pro několik divoce, velmi hodně jako odlišných různých revolt proti tradiční filozofii. No, to je důležitá ta jako revolta proti tradiční filozofii. Protože v čem ta revolta spočívá? Tradiční, dejme tomu filozofie, vychází z hlediska obecného rozumu, nebo je formulována z hlediska obecného rozumu, z hlediska rozumu, který je jaksi společný všem lidem.
který je univerzální v tom smyslu, že jeho pravidla a principy platí pro každého bez výjimky, bez ohledu na to, kým ten člověk je a jakým způsobem žije. No, skutečně s tou tradiční filozofií od Platona až po Husserla je spojena tato představa tohohle nadosobního univerzálního rozumu. A ta revolta existencialistů proti této tradiční filozofii spočívá v akcentu na v tom vyzdvižení principu jedinečnosti každé osobní existence. Jo. Každý rozum, pokud ho používáme, pokud myslíme, pokud filozofujeme dokonce, tak je sice nějakým způsobem nadosobní a univerzální, ale to myšlení samotné vždycky provozuje konkrétní člověk v konkrétní situaci. A důraz existencialismu právě je tady na to. Na to konkrétní, na to jedinečné, na to individuální, na to, co vlastně uniká té tradiční univerzalistické představě o filozofii. Pokračuji ještě dále. Certainly. Jistě, tady existencialismus není nějaká myšlenková škola a není ani redukovatelný na nějaký seznam tvrzení. Jo. Tři autoři, kteří se vždycky jaksi objeví na každém seznamu existencialistů, tedy Jaspers, Karl Jaspers, Martin Heidegger, Jean-Paul Sartre, spolu navzájem nesouhlasí ohledně těch zásadních věcí. Předchůdci takzvaného existencialismu, jako je Pascal, Blaise Pascal, francouzský filozof 17. století, Kierkegaard, norský filozof 19. století, se od těchto třech autorů zásadně liší, protože jsou to oddaní jaksi křesťané. Pascal byl katolík určitého druhu, zatímco Kierkegaard byl protestant, protestantský protestant. Pokud mezi tyto autory zahrneme také Nietzscheho a Dostojevského, musíme udělat místo také pro antikřesťanský postoj. A dokonce pro ještě fanatičtější řecko-ortodoxní ruský imperialistický postoj Dostojevského. Když potom ještě přidáme Rilkeho, Kafku nebo Camusho, jediný podstatný rys sdílený všemi těmito muži je perfervid, nevím, co znamená, asi přehnaný, něco takového, individualismus. Východiské myšlení jsem já. Tento já v této konkrétní situaci, v této historicky nahodilé situaci, ze které vycházím, ze které myslím. Takové populární a zjednodušené do jisté míry představení existencialismu najdeme teda v Sartrově eseji Existencialismus je humanismus. Já hnedka najdu, malý moment. Jo.
Takže zase z toho kousek přečteme. Nejdříve tady existencialistická móda. Většina lidí, kteří toto slovo užívají, by upadla do značných rozpaků, kdyby měla jeho používání ospravedlnit. Protože dnes, kdy se stalo módním, se s oblibou prohlašuje o nějakém hudebníkovi nebo malíři, že je existencialistou. Jeden novinář z Clartés se podepisuje jako existencialista. Toto slovo dnes skutku nebylo takové šíře a rozsahu, že už nic neznamená. Zdá se, že když dnes chybí doktrína, která by se podobala surrealismu, tak lidé, kteří touží po skandálu a pohybu, se obracejí k této filozofii. Jež jim ostatně nic z toho nemůže poskytnout. Je to ve skutečnosti ta nejméně skandální, ta nejstřízlivější nauka, striktně určená technikům a filozofům. A přitom ji lze snadno definovat. To, čemu tady říká Sartre existencialismus, se v evropském myšlení rozvíjelo v době mezi dvěma světovými válkami, především tady ve 20. až 40. letech 20. století. Z historického hlediska je to existencialistické myšlení této doby, pokud nepočítáme ty předchůdce, které tam zmiňuje Kaufmann, jako je Dostojevský, Rilke nebo Kafka. Pokud tyhle nepočítáme, tak ten existencialismus je mimo jiné reakcí na první světovou válku. A na to, co první světová válka znamenala pro evropskou kulturu. Především to byl samozřejmě obrovský otřes. Otřes z toho, čeho je teda vlastně ta vrcholná západní kultura, která sama sebe považuje za nejvyšší bod vlastně dosažené civilizační úrovně. Čeho je schopná, jakých hrůz je schopná, jaký jako obrovský válečný konflikt je schopná rozpoutat, který zasáhne celý svět. Otřes, který vlastně v tom poválečném vývoji vedl u mnoha lidí a mnoho autorů k pocitu odcizení. K tomu, že do tohohle světa já už vlastně nepatřím. Tenhle svět je úplně rozvrácený. Tahle společnost produkuje světový konflikt, produkuje válku, která zničí celou Evropu, rozvrátí, udělá z ní zákopovou zónu. Naprosté vytržení ze společnosti, ze světa, odcizení. Odpor vůči všemu starému. Potřeba zcela jako zreformovat a odmítnout tu starou kulturu, která filozoficky je založená právě na té představě toho společného univerzálního rozumu. Na základě něhož se všichni jako dorozumíme. V troskách jaksi evropské kultury, evropského světa po první světové válce se plíží osamělá individua, zmatená tím konfliktem a rozvrácenou společností, městy, která jsou zničena dělostřelbou. A také jako tou masovostí té války, kde jako obrovské množství lidí jako zemřelo a narukovalo do té války ještě s tou představou jako starou toho, že ta válka je vlastně oživení kultury a že vlastně potvrdíme si díky válce svůj výjimečnost vůči těm ostatním a tak dále. U mnoha autorů vede jako tenhle otřes, tohle odcizení a tahle deziluze k tomu, že začnou přemýšlet o člověku mimo společnost. O člověku, který je od společnosti odtržen, který žije
dejme tomu, jak si ze dne na den s vidinou blízké smrti. Budu pokračovat dále v četbě. Záležitost ovšem komplikuje skutečnost, že existují dva druhy existencialistů. První jsou křesťané, mezi ně řadíme Jasperse a Gabriela Marcela katolického vyznání. Druzí jsou ateističtí existencialisté, mezi něž je třeba zařadit Heideggera a také francouzské existencialisty a mne. To, co je spojuje, je jednoduše skutečnost, že soudí, že existence předchází esenci. Neboť chcete-li, že je třeba vycházet ze subjektivity. Jak tomu máme správně rozumět? Tady to třídění na křesťanské a ateistické existencialisty je jako velmi schematické a vlastně mylné, protože například Heidegger, že byl původně katolík. Dokonce studoval v katolickém semináři. No, takže mluvit o ateismu u Heideggera je velmi problematické. A vlastně to ani není jako příliš důležité z hlediska jako toho, co tenhle druh myšlení představuje. Co je jako zásadní, co je jako nejslavnější teze, od které se jako odvíjí Sartrův existencialismus a která je teda jako známá, prostě jako takový základ toho existenciálního myšlení je tohle, že jo? Existence předchází esenci. Co to znamená? Existence předchází esenci. Sartre to dále vysvětluje. Jo? Když uvažujeme o nějakém vyrobeném předmětu, jako například o nějaké knize nebo nějaké množi na papír, pak tento předmět byl vyroben řemeslníkem, kterého inspiroval určitý koncept. Odvolává se na koncept množi na papír. Řekněme tedy, že podstata nože na papír, to je souhr návodu a kvality, že ho umožní vyrobit a určit, k čemu je, předchází existenci a tak je determinován. Takový nož na papír nebo taková kniha, jež se nalézají přede mnou. Nejdříve máme tedy esenci, pojem, podstatu. V čem spočívá nůž? Nejdříve máme vědění, to jako určení toho nože nebo té knihy. Teprve potom vzniká konkrétní existence, konkrétní jednotlivina, jednotlivost. Každé věci. Jo. Podle jednoho návodu na výrobu mohu vyrobit nespočet nožů. V čem se tyto nože liší, když každý vypadá úplně stejně. Dobrý příklad je krabička cigaret, kterou teda teďka nemůžu ukázat, protože kouřím malený tabák. Jo, ale mohlo by se to jako ukázat i vlastně na tom tabáku. I na tom tabáku. Já nevím, jestli to tady bude vidět. Jo. Tady je kus tabáku. Tady je jiný kus tabáku. Tabáková vlákna. Jo, různá tabáková vlákna. Ale na těch cigaretách je to samozřejmě lepší. To je příklad, na kterém nám rozdíl esence a existence vysvětlovala blahé paměti naše učitelka paní Christová, která zakládala vlastně naší katedru v Ústí a celou filozofickou fakultu. Která už je teda po smrti, byla to vášnivá kuřačka, vysvětlovala nám rozdíl mezi esencí a existencí teda na krabičce cigaret, protože když vydáte ty jednotlivé cigarety z krabičky,
tak jsou všechny úplně stejné. Mají úplně stejnou esenci, stejný pojem. Jo. V čem se liší, je jejich jednotlivá existence. Jo, to, že ty dvě cigarety nebo ty dvě vlákna tabáku jsou vlastně jakoby úplně stejná. Z hlediska jaksi svého pojmového určení, z hlediska své esence. Ale zároveň jsou úplně jiná z hlediska své existence. Z hlediska toho jako výskytu konkrétního v prostoru a čase. No, máme tady tvrzení, že existence předchází esenci. U všech věcí, které se dají vyrobit, platí, že esence předchází existenci, pojem, návod, plán předchází vzniku té konkrétní jednotliviny. No, zajímavé by bylo, jak by se tohle třeba dalo uplatnit na rovině přírodních soucen, rostlin, zvířat. Jestli tam taky funguje to, že nejprve existuje nějaký obecný plán, například DNA, podle něhož jsou vyrobeny všechny jednotlivé, no vyrobeny, přirozeně vznikají všechny jednotlivé jako organismy. A vlastně problém by byl pořád podobný. Co to znamená, že existence předchází esenci? Že tady na rovině jako lidského soucna člověka, jako co to znamená. Že? Takže Sartre to vysvětluje jednoduše takto. Pomineme tady křesťanství. Ateistický existencialismus, který zastávám já, je důslednější. Prohlašuje, že když Bůh neexistuje, Nietzsche. Pak je přinejmenším jedna bytost, u níž existence předchází esenci. Bytost, která existuje dříve, než by mohla být definována jakýmkoliv konceptem. A že touto bytostí je člověk, nebo, jak praví Heidegger, lidská realita. Co zde znamená, že existence předchází esenci? Znamená to, že člověk nejprve existuje, setkává se se světem, vynořuje se v něm a teprve potom sám sebe definuje. Jasněji už to asi jako nelze říci. Vychází tady Sartre z toho, čemu říká ateismus, čili z prohlášení, že Bůh je mrtev, které samozřejmě má dalekosáhlé následky, protože že přinejmenším až do Darwina, čili ještě 19. století, byl celá vlastně evropská vzdělanost nějak spojena s křesťanstvím. S představou nějakého přirozeného božího řádu. A právě s představou toho, že Bůh na základě vlastně nějakého vědění o tom, co je, tvoří ty jednotlivé bytosti. Idea v mysli boží je vždycky jako něco, co předchází konkrétní jednotlivosti a co jí přežije vždycky. Že? Co, díky čemu se všechno obnovuje. Že? Ta božská tvořivost vychází z esencí. Ta existence je jenom v křesťanském myšlení jaksi případek, dodatek, nahodilost. A právě z té nahodilosti, z té jednotlivosti, ne z nějakého obecného pojmu člověka, ten existencialismus vychází. No. Existence předchází esenci, tedy znamená bytost, která existuje dříve, než by mohla být definována jakýmkoliv konceptem. Je člověk. Člověk je jednotlivec. Člověk není. Pokud o sobě uvažuju jako o tom, že jsem člověk, můžu určit pojem toho, co znamená člověk, nevím, bytost, mluvící, myslící,
tak podobně, jak se to různě v dějinách dělo. Ale tím se míjím povahy sebe samého, protože já jako ten, kdo zde existuje, jako kdo zde sedím, mluvím, čtu, nejsem jako postižitelný jako člověk, protože každý z nás je člověk, čili ten pojem člověk se nevztahuje na nikoho konkrétně. Je to prostě obecný pojem, který jako platí pro všechny, ale nepostihuje to, kým jsem ve skutečnosti, čili kým jsem jako existující. Sartre v návaznosti na Heideggera tohle existencialistické pojetí rozvíjí v několika krocích, které přímo jaksi reprodukují vlastně to, co dělal Heidegger v Bytí a čase. Není žádná lidská přirozenost, protože není Bůh, který by pojal ve své mysli. Člověk pouze je, a to nejen jako takový, za jakého se považuje, ale je takový, jakým být chce a za jakého se považuje po té, co už existuje. Jakým se chce stát po onom vzepětí k existenci. Člověk je jen takovým, jakým se učiní. To je to, co se rovněž nazývá subjektivitou a co se nám týmž jménem vytýká. Východisko v existenci znamená, že já jako tento zde sedící a mluvící člověk nejsem postižitelný z hlediska nějakého pojmu, určitelný jako nějakou přirozeností. Mojí podstatou je jakse projekt a zodpovědná svoboda, volba. Samozřejmě zodpovědnost, která s ní souvisí. Na začátku jsem nic, jak říká Heidegger. Chceme říci, že člověk nejprve existuje, člověk nejprve je tím, kdo se vrhá do určité budoucnosti a kdo si je vědom toho, že se do budoucnosti projektuje. Jo, to souvisí s hlavním Sartrovým filozofickým spisem, který se jmenuje Bytí a nicota. Nicota je u Sartra označením pro to, čemu tady říká subjektivita, čili označením pro vědomí. Vědomí je původně jenom jako vlastně prázdný paprsek zaměření. Jo, to už je fenomenologie, intencionalita, která ale není jako určená. Když se narodím, jsem nic, jakési nic, které je pouze možností. Nejsem určen z hlediska své přirozenosti, nejsem určen ani jako muž, ani jako žena, ani jako Čech, ani jako Evropan, ani jako člověk. Jsem tím, kým se určím, pro co se rozhodnu, co ze sebe udělám. Čili mojí podstatou je projekt. To znamená, že to, kým jsem, se vlastně uskutečňuje v budoucnosti na základě voleb, které činím. A na základě samozřejmě taky možností, z nich vychází. Tady například říká Sartre, slovo subjektivismus má dvojí smysl a naši protivníci toho zneužívají. Subjektivismus znamená na jedné straně, že individuální subjekt sám sebe volí a na druhé straně, že člověk nemůže překonat lidskou subjektivitu. Jiná slavná Sartrova fráze, že jsme odsouzeni ke svobodě. Z původní nicoty naší existence, kdy nejsme ničím, kdy jako se jenom vlastně jako zrcadlíme ve svém okolí, kdy samozřejmě jsme nějak jako určeni tou společností, ve které žijeme. To je velké Sartrovo téma samozřejmě a všech existencialistů, ten vztah toho jako jednotlivce a společnosti.
No, kdy ten sartrovský teda jednotlivec, to je jako anarchistický individualista. Původně, stejně jako u Camusho třeba, že? Člověk, kterého v kontaktu s druhými přepadá hnus a nevolnost, ale nejenom v kontaktu s druhými, ale vůbec jako i s veškerým světem, s předmětností. Známá pasáž ze Sartrova románu Nevolnost, nebo hnus také překládáno na Husea, jeho setkání s kamenem, jo, který v něm vyvolává prostě vlny jako hnusu a odcizení. Proč? Jo? Protože samozřejmě kámen je určen v tom, čím je a čím bude. Kámen vlastně jakoby nějakým způsobem mimo čas, prostě je to jednou provždy kámen a nemá žádnou volbu v tom, kým nebo čím bude. Lidská existence, která je původně prázdná a neurčená, respektive určená jenom jako pohyb dopředu, se vyznačuje tím, že se právě sama sebe určuje, sama sebe volí, sama se sebou, sám se sebou stává. Čili je tady velký důraz na aktivitu. Člověk pouze je, a to nejen jako takový, za jakého se považuje, ale jako takový, kým bych chce a kým se chce stát po onom zepětí k existenci. Po té, co už existuje. Člověk je takovým, jen takovým, jakým se učiní. To je samozřejmě jako radikální teze. Třeba vzhledem jako, že krase a k pohlaví. Odtud samozřejmě jako vede inspirace k feminismu například, že, protože Sartrova družka dlouholetá Simone de Beauvoir byla jako první vlastně feministická autorka, že, která z existencialistických pozic právě začala útočit na to jaksi genderové rozlišení muž a žena, na to, jakým způsobem v historii jako, fungovala ta patriarchální nadvláda a to určení ženy jako druhého méně cenného pohlaví. No. Existencialismus je v tomhle zcela radikální. Nejsem určen svým národem, nejsem určen svou rasou, nejsem určen ničím než svojí volbou, svým rozhodnutím pro to, čím se učiním. Čili tady na jednu stranu to východisko v té neurčenosti, v té jako nezávislosti na všem. V tom odcizení od světa, který už je nějakým způsobem formulován, sformován, určen, předestřen, který už nějaký a funguje, tak je tady jediná bytost člověk, která se tomu vymyká, která nezapadá do toho jako soukolí světa a společnosti, i když se to po ní neustále chce, ale je zcela svobodná. Ve smyslu radikální svobody. Zajímavý je potom v této souvislosti jako a zásadně důležitý politicko-filozofický vývoj obou autorů, Heideggera i Sartre, kdy Heidegger vlastně nějakým způsobem se spojil s nacismem a Sartre s komunismem. No, to jsou jako důležité souvislosti, k kterým se vrátím nakonec. No, čili tohle je taková krátký přehled toho, jakým způsobem ten existencialismus chápe Sartre a v podstatě tady pouze jako reprodukuje a tak jako zjednodušuje některé Heideggerovy myšlenky z bytí a času.
Já si tady zase dovolím stručně shrnout některé hlavní pojmy. Existencialismus. Existenciální myšlení. Jaký má vztah k fenomenologii nás zajímá. Sartorský výrok. Existence předchází esenci. Co to znamená, jakým způsobem. S čím je spojená existence. Jakým způsobem to interpretovat. Pak zásadní, že co je esence, co je existence. Existence je spojena s něčím, jako je jedinečnost, nahodilost, svoboda, volba. Také se zkušenostmi, které můžeme popsat jako odcizení. Osamělost. Vytržení ze společnosti a ze světa. Hnus. Zhnusení, znechucení, odpor. Jsou taková typická existencialistická témata. Samozřejmě smrt. To, k čemu vlastně ten lidský život vždycky směřuje. Důležití autoři, na které jsme tady, a autorky, na které jsme narazili. Takže Franz Kafka, Dostojevský, Kierkegaard, Sartre, Jaspers, Heidegger, Camus a mnozí další. Simone de Beauvoir, Simone de Beauvoir, Sartrova přítelkyně a další a další. Nyní se tedy obrátíme k problému, k textu Bytí a čas, vlastně Heideggerovu disertačnímu spisu, který byl nedokončený, který vyšel nedokončený. Já jsem se tady na pozadí vybral obrázek, který jsem našel na internetu. Pustím vám k němu písničku. Že se to jako i nazdílím, to je jako zajímavé, že tady není totiž vidět ten nápis. Tady vidíte Sein und Zeit, bytí a čas, nějaká kapela na Bandcampu, která zní takhle. Jo, takže Zeit, jako ilustrační obrázek,
S tou hudbou to asi úplně jako nesouvisí. Pochybuji, že Heidegger vůbec jako měl rád hudbu. Nikdy o ní nepíše. Nikdy o ní nemluví. Takže jako myslím, že ne ani. A nebo jsou moje znalosti nedokonalé, možná by mě větší znalci Heideggera, jako je především tedy kolega Nietzsche u nás, opravili. Ale mám podezření, že ten jeho vztah hudbě byl velmi vlažný. Nebo, no. Jo, ale ty motivy, které se u Heideggera v bytí a čase teda jako nacházejí, s hudbou tohoto typu mohou jako vlastně velmi dobře souviset. To jsou totiž především, že motivy právě strachu, odcizení a úzkosti a bytí k smrti. Jo, které samozřejmě v metalové kultuře určitě jsou velmi jako častými tématy. Heidegger se k těmto věcem ale vztahuje z hlediska své fenomenologické ontologie. A my se pokusíme teďka nějak do ní trošku zabřednout. Heidegger začíná ve svém teda spise Bytí a čas v prvním paragrafu vlastně takto. V první kapitole nutnost, struktura a přednost otázky pobytí. Nutnost výslovného obnovení otázky pobytí. Otázka pobytí znamená, jako zní, co, no, může mít různá znění, co znamená slovo je, nebo co znamená slovo být. Jaký je obsah pojmu být? Nutnost výslovného obnovení otázky pobytí. Tím Heidegger začíná. Pokud máme dělat filozofii, tak ji podle něj máme dělat jako ontologii především. To znamená ptát se pobytí. Co to znamená? Co to znamená, že něco je? U Sartra jsme teďka viděli vlastně expozici nějakou té odpovědi na tu otázku. Ve smyslu být znamená buď to existovat, anebo mít esenci. Ale to už je taková jako spíše jako druhořadá odpověď. U Heideggera vlastně nikdy nenalezneme nějak jako vymezení pojmu bytí. Protože bytí jako takové, význam slova je nám, není přístupný přímo. Ale vede jako složitým způsobem přes právě tematizaci lidské existence.